Sbor dobrovolných hasičů existuje v Ludgeřovicích od roku 1904. Svou více než stoletou tradicí patří k nejstaršímu spolku v obci. Není problém s udržením tohoto spolku, protože tento spolek funguje beze změny, velice dobře, průměrně tady máme okolo 120 členů, včetně mládeže, která se tam k nám hodně zapojuje. A vidět jsou ludgeřovičtí hasiči opravdu často, a to nejen při pořádání kulturních a sportovních akcí. Pomáhají také obyvatelům obce, ale i okolí, když se dostanou do nesnází, při požárech, likvidaci nebezpečného hmyzu nebo třeba odčerpávání vody. Musíme mít 4 členy na výjezd po celý rok, 24 hodin denně. Aby jsme to nějak splňovali, tak bychom měli mít nějaký minimální počet členů, což je 12, my teda nás v jednotce 21. V loni byl ludgeřovickým dobrovolným hasičům vyhlášen poplach více než 50krát. To je jednou tolik výjezdů než v předešlých letech. Hasiči mají k dispozici starou cisternu, kterou by potřebovali vyměnit, a pak mnohem modernější tranzit. Nové jsou 2 dýchací přístroje a zásahové oděvy. Veškerou výzbroj a výstroj si dobrovolní hasiči sami udržují i opravují. Musíme teda vyjíždět do těch 10 minut v té kategorii a jsme teda plně dobrovolná jednotka, nikdo tady není zaměstnán jakoby ani na částečný nějaký pracovní úvazek. Muži z jednotky dobrovolných hasičů jsou zcela jistě vzorem pro kluky a holky, kteří zatím poměřují své síly na soutěžích. Fandit jim můžete přijít 26. dubna na Hlučínskou ligu mládeže.